Většina obchodníků si je vědoma, že počátkem roku 2022 nebude Google v prohlížeči Chrome podporovat soubory kuky třetích stran. Společnost Google však aktualizovala časovou osu postupného vyřazování do poloviny roku 2023. Cílem je chránit jednotlivce před sledováním přes internet bez jejich souhlasu. Odklon od souborů kuky třetích stran je naopak výzvou. Jejich primární hodnotou je nabídka hlubokých poznatků o uživatelských zkušenostech na webu a hledání nových způsobů jejich použití. Proto společnost Salesforce Pardot vytvořila řešení monitorování jedné strany, aby zákazníci mohli nadále poskytovat personalizované zážitky založené na cestách uživatelů a poskytovat relevantní materiál ve správném okamžiku. Hlavní funkcí webového kuky je pomáhat webovým stránkám sledovat poslední návštěvy a uchovávat informace v prohlížeči uživatele, ke kterým má webová stránka nebo služba online přístup. Například online prodejce může k identifikaci uživatele použít soubor kuky, aby bylo možné při návštěvě stránky udržovat nákupní košík zákazníka. Pokud byste neměli soubory kuky, váš nákupní košík se vynuluje pokaždé, když kliknete na nový odkaz na webu. Soubory kuky se ukládají pod jinou doménou, jako ta, kterou v současnosti navštěvujete přes poskytovatele služeb. Zde je několik hlavních poskytovatelů služeb, kteří obvykle nechávají soubory kuky v prohlížeči uživatele. Retargeting je praxe sledování návštěvníků vašeho webu po internetu a nabízení reklamy na produkty nebo služby, které si předtím prohlíželi nebo se kterými interagovali. Social button soubory kuky se do zařízení umistují většinou pomocí doplňků sociálních sítí, které umožňují uživatelům přihlásit se, sdílet a označit, jak se jim líbí obsah na webových stránkách třetích stran. Díky tomu mohou stránky sociálních sítí, z nichž tyto soubory kuky pocházejí, sledovat webové stránky, které navštěvujete, a po návratu na ně vám nabídnout relevantní reklamy. Live chat pop-up vyskakovací okna pro zlepšení uživatelského zážitku nechají v prohlížeči soubor kuky. Protože vás kontextové okno živého čatu pozná, bude si pamatovat vaše jméno a historii vašich konverzací při příští návštěvě okna rozhovoru. Soubory kuky třetích stran se často používají ke zlepšení uživatelských zkušeností a cílení reklam na správné publikum, ale také způsobují vážné obavy v ochraně osobních údajů. Hlavní prohlížeče Safari Firefox již vyloučili soubory kuky třetích stran z důvodu rostoucí poptávky spotřebitelů po ochraně osobních údajů. Soubory kuky třetích stran mimo jiné umožňují získávání požadavků mezi stránkami, což nutí uživatele k provádění nežádoucích akcí v online aplikacích, kde jsou aktuálně přihlášeni. Od té doby, kdy došlo k velkému posunu v průmyslu, společnost Pardot vydala oznámení o možnosti funkce sledování první strany. Přechod na sledování první strany bude mít však několik důsledků pro společnost Pardot ve sledování interakcí. Největší je, že klienti pardotu již nebudou moci anonymně sledovat návštěvníky mezi doménami. To platí pro všechny, kteří přecházejí na sledování první strany, ať už používají pardot nebo jinou platformu. To znamená, že když zákazník navštíví brand1.com, pak brand2.com vytvoří pardot dvou návštěvníků. Ve výsledku bude muset zákazník vyplnit formulář na obou doménách. Dalším velkým důsledkem je, že zákazníci společnosti Pardot budou muset sladit domény pro všechny aktivní kampaně, aby mohli správně sledovat cestu uživatele a maximalizovat údaje o interakci. Typická cesta kampaně by měla obsahovat reklamu, cílovou stránku, formulář, informace a e-mail. V takovém případě je jediný způsob, jak maximalizovat údaje o zapojení a sledovat cestu, zajistit, aby všechny odkazy a prostředky byly ve stejné kořenové doméně jako doména sledování. Pokud je web kampaně doména 1.com, kořen domény sledovače musí být také doména 1.com. V opačném případě by byly vaše údaje o činnosti zbytečné. Pokud váš web kampaně a doména sledování kořenu slova nejsou stejné, vaše údaje o aktivitě a statistiky nebudou úplné. Chcete-li vedle zachování svých současných procesů efektivně migrovat na sledování první strany, doporučuje se. Proskoumejte své webové vlastnosti, abyste určili všechny sledovací domény, které by vám mohly chybět při zarovnávání domén a proveďte potřebné úpravy. Zkontrolujte webové stránky, které momentálně sledujete, abyste zjistili, kde je třeba nahradit kód sledování Pardotu. Kontrolujte svůj obsah v aplikaci Pardotu a ujistěte se, že jsou domény zarovnané. Jakmile je sledování obsahu Pardotem povoleno, bude se používat. Proces vytváření domén sledování se výrazně nezměnil. Klíčovým rozdílem je, že nyní musíte nastavit výchozí kampaň a generátor kódu sledování. Se nyní nachází na stránce zpráva domény pod konfiguracemi domény sledování. Jakmile si vyberete doménu hlídače, Pardot vygeneruje kód hlídače, který umístí na webovou stránku. Důležitá připomínka, pokud si nevyberete doménu sledování, která se shoduje s doménou vašeho webu, vaše aktivita nebude sledována.